Můžeme začít. Srdečně vás vítám na další přednášek v našem Škoda muzeu, na cyklu, který věnujeme zajímavým příběhům, ať už lidským, nebo příběhům automobilů, nebo příběhům, které zažili konkrétní lidé s konkrétními automobily. Dnešní přednášku jsme pojali trošku netradičně, nebude jeden přednášející, podělíme se o to a povíme vám, jak se cestovalo v minulosti. Takového mikroúvodu se ujmu já a nějaké podrobnosti ze svých cest vám potom řeknou pan Ondřej Novák a pan Dlask, no a pan Ivan Monev. Prosím, pojďte. Jak víte, cestování je krásné, cestování spoustu z nás baví. Někdo jezdí 100 kilometrů, někdo jezdí 1000, někdo jezdí 10 000. Co všechno se s vozy Škoda nebo Laurin Clement dá zažít, o tom tedy bude dnešní večer. Cyklus, nebo ten konkrétní dnešní večer, jsme nazvali Světem křížem krážem, aneb spanilé jízdy tenkrát a dnes. A vítám tady nejenom vás, kteří tady sedíte, ale po delší době i diváky internetové, kteří nás sledují přes stream na garáž.cz. Úplně na počátku by se asi dalo vysledovat, jak se naše vozy pohybovaly v zahraničí. V Japonsku jsme na počátku století měli vlastní zastoupení. Bratři Procházkové tam dováželi vozy Laurin a Clement, vyjeli s nimi dokonce nahoru Fuji a uspořádali takový zajímavý výlet, který se dostal i do tehdejších novin a říká se, že ten první autoklub, který založili Češi v Japonsku, byl dokonce autorem první automobilové mapy Japonska. Tady je konkrétně záběr pod tou posvátnou horou Fuji a to jsme tady někde kolem roku 1910. To jsou samé prapočátky nějakého cestování a dobrodružných jízd. A teď se trošičku posuneme v čase, konkrétně do roku 1934. Po hubených 20. letech se automobilka Škoda rozhodla, že je potřeba nějakým způsobem zpropagovat kvalitu svých vozů. Sotva se automobilka vybabrala z hospodářské krize, poslala čtveřici populárů na cestu do indické Kalkaty. Vyšel k tomu prospekt německy, francouzsky, anglicky, byl zpracován i film z této cesty, velice zajímavé sledovat, kudy všude ta expedice jela, kam se posunula a jak tehdy vypadala krajina a jak se chovali tehdejší lidé. Tady je na jedné zastávek tehdejší expedice a o 2 roky později se do povědomí dostali manželé Elstnerovi. Frank Elstner, známý cestovatel, dlouhé roky Frank, po změně po druhé světové válce pouhý František. Cestoval se svou chotí, procestoval Mexiko, Spojené státy. Jedna z těch akcí se jmenovala 100 dní v malém voze. Mimo jiné navštívil slavné Bonneville, kde před pár lety speciálně upravená Octavia absolvovala rychlostní rekord. Pustil na cestu se Škodovkou v roce 36 byl Jan Břetislav Procházka. Ten se svým kamarádem Kubiasem procestoval celý svět. Když říkám celý, je to sice kolem dokola, ale nebyla tam Austrálie. Za 97 dní objeli všechno, co potřebovali, ale soustředili se spíše na dosažení různých rekordů, za jak dlouho stihnou přejet které území.
Jiné expedice se potom věnovaly spíše fotografování, zpravodajství a následně přednáškové činnosti. Tady máte tu fotografii pánů Procházky a Kubiase ještě jednou. Kdo z vás zná Prahu, tak v Praze na Újezdě jsou dodnes garáže Procházka, které vyrestituoval jeho prasynovec. A na dvouletou cestu po Africe se vydali manželé Škulinovi. V autě bez nějakého pořádného vybavení, bez klimatizace, bez tlumičů, musím připomenout, že byla dřevěná karoserie pobytá plechem, strávili 2 roky a 52 tisíc kilometrů. Tady mimo jiné, pokud se nepletu, jsou v Kanu před Emírovým palácem. Ukázka toho, jaké tam byly cesty, necesty. Někdy si museli sami upravovat to, kudy budou projíždět, takže tenhle most si údajně postavili sami. A na téhle fotografii vidíte, jakým prasknul nárazník. A když přepnu na další fotografii, tak tam vidíte jasné sváry. Už je to tedy opravené. Co je krásná perlička, oni s tím vozem tedy jeli 2 roky mezi lety 36 až 38, najeli 52 tisíc kilometrů, potom ten vůz odstavili do Stodoly, kde přečkal druhou světovou válku, přišel úředník okupační zprávy a chtěl ten vůz zabavit. Oni mu řekli, no chcete-li, to auto má za sebou tolik a tolik kilometrů, tráví čas mezi slepicemi, úměrně tomu odpovídá jeho stav, jestli chcete, vemte si ho. Německý úředník se otočil a odešel, což pro ně bylo velké vítězství. A zároveň takovou satisfakcí bylo, že v roce 1946 vyrazili do Afriky na další cestu. Tentokrát sebou ještě přizvali svoji kamarádku, které muž zahynul při osvobozování Prahy v květnu 45 a ve třech s tím samým rapidem se znovu vydali do Afriky a usadili se v Nairobi. Takhle je třeba okukovali Nuerové. Poznámka říká, že se jedná o děti trpaslíků Vambuty. Jestli víte, jestli si dokážete představit, jak velký je populár, tak skutečně se jedná o velmi malé etnikum. No a tady je zakreslena část cesty, kudy manželé Škulinovi jeli. Ze západního pobřeží na jih Afriky, na Madagaskar, znovu na jih Afriky a poté na sever do Egypta. Samozřejmě, že ty jednotlivé osobnosti o své činnosti, o svých cestách referovali, psali do novin, manželé Škulinovi dokonce dodávali sbírky do Entomologického muzea, Národního muzea. Jeden z brouků se dokonce jmenuje Škulinají. Procházka napsal takovýhle cestopis, no a ti Škulinovi posléze několik let objížděli republiku se svými přednáškami a prezentacemi, promítali diapozitivy a podle typu přednášky těch diapozitivů mohlo být až 2 500. Nedovedu si představit délku takové přednášky, to je neuvěřitelné, pokud to skutečně promítali v jeden večer, ale už tehdy byly přednášky dlouhé a i dnešní přednáška bude dlouhá, ale já doufám, že vás bude bavit, že se nebudete nudit ani na okamžik. No a teď bych tedy předal slovo kolegům. Já mám hrozně rád blázny, kteří si věří, kteří něco dokážou. Někdo si expedici dokáže připravit pořádně, někdo ne. Na konci 40. let málem zemřela jedna posádka v Africe, když přijížděli přes poušť, došla jim voda, dokonce museli pít vodu z chladiče. Naštěstí přežili, ale pevně doufám, že z následujících slov bude jasné, že tahle posádka se z Afriky vrátila v pořádku. Prosím. Tak. Dobrý večer, moje jméno je Michal Dlask.
A Ondřej Novák. A vymysleli jsme si v roce 2009, jsme začali plánovat cestu do Afriky, kterou bychom vám tady rádi odprezentovali. Cesta trvala 8 měsíců, takže 45 minut není absolutně adekvátní doba, ale budeme se snažit, aby ta prezentace měla spát a aby jsme vám ukázali, jsme na půdě Škodovky, tak aby jsme vám ukázali hlavně tu techniku, s kterou jsme jeli, kterou furt považujeme za jedno z nejlepších aut, který jsme si mohli vybrat. Tak, mějte s náma trošku strpení, my se tady budeme seznamovat s technikou, kterou samozřejmě už známe, ale přece jenom trochu nervozita, ne každý den člověk povídá před tolika lidmi. Tak. Tady to je naše úvodní video, který vlastně ukazuje, jak vzniklo naše logo, protože jsme si uvědomili, že jedeme západní pobřeží Afriky, který je považovaný za tu afričtější Afriku. A protože jeden kamarád nám řekl, východ nejezděte, to je nuda, tak jsme mu dali na jeho slova a nakonec to nuda opravdu nebyla. Takže tady na nějaké základní představení nás obou a hlavně naší hlavní hvězdy, která paradoxně jsme se potom zjistili, že to není expedice nás dvou, ale je to expedice auta, který se snažíme udržet, aby dojelo do cíle. Tak, vidíte tam dole jsou takové naše hlavní mota, kterých jsme se drželi a snažili jsme se z těch věcí, které nás potkávaly, jako je hlavně africká byrokracie, nezbláznit. Snažili jsme se, aby jsme se hlavně tou cestou poučili a zjistili jsme, že Afrika není až tak o Africe, ale je to cesta o poznání sama sebe. Tak, tady, proč Klaudie? Tady bych hlavně vytáhl druhý řádek, kdy víme, že se to dá opravit kladivem, klubkem drátu a americkou páskou, kterou, jak uvidíte, jak jsme využívali dost hojně, koupili jsme si černou, aby nám ladila k tomu bílému autu. A co nás pobavilo, že vlastně na tomto podvozku bylo udělané auto, které se vyváželo, nebo na jehož koncepci bylo v Austrálii auto zvané Trika. A dokonce ho máme tamhle na obrázku, ano. Ondro, máš tomu něco? No jenom k tomu jménu Klaudie, protože jak jsme si řekli, že máme tradici s tímhle tím vozit z téhle doby, takže já jsem vlastně podobný auto Krasomilu a říkali jsme si, aby nám to jako pasovalo k sobě, takže to druhý auto musí být taky vodka, takže vznikla Klaudie. Bohužel význam slova Klaudie je kulhavý, takže jsme si potom říkali, což se teda nepotvrdilo, ale jak je asi tušit, tak je to starý stroj a nějaké ty věci, které s tím byly spojené, jakože se to opravdu asi někdy rozbije, takže jsme s tím počítali. Tak, tady fotky vlastně z hlavních úprav vozu, což je v levém horním rohu je, říkáme tomu Credence, která byla vlastně hlavní zásobárna cestopisů, knížek, oblečení. Potom jsme měli přídavnou nádrž na 100 litrů. Já bych jenom doplnil, že to mělo být místo, kam se nedostane voda. To se taky nepotvrdilo. Tak, potom nějaká ta kosmetika v levém dorním rohu, aby to trošku vypadalo na těch fotkách. Vidíme za přetěsnění motoru ve prostřed a potom pohled do upraveného motorového prostoru, kde je alternátor vyměněný z dynama. Potom tam máme dokonce filtr z nějakého německého okupačního vozu. Kýblvágnu. A měli jsme tam přidaný ještě filtr, chladič oleje, který nevíme, jestli teda pomohl. Ten je z Buellu. Ten je z motorky Buell. Myslíme si, že co jsme tam přidali, to nám pomohlo. Tak, mezi hlavní zásahy do konstrukce byla vystužení zadní nápravy, protože nám bylo jasný, že jak 100 litrová nádrž, tak spousty náhradních dílů, který jsme si vezli asi 64 kilo, takže bude potřebovat vystužit zadní náprava s ohledem na africké cesty, o kterých jsme věděli, že opravdu nebudou dobrý. Takže to byla hlavní věc. Potom tady je nějaké uspořádání vnitřního prostoru. Jak asi tuši, tak jsme nespali v autě, spali jsme ve stanu. Já bych ještě zase do toho skočil, jestli jste si všimli Michala, jak je prťavej, tak samozřejmě jsme museli přizpůsobit kabinu, aby se tam vešel, protože on, když si do tohohle auta sedne, tak nemůže řídit, takže jsme prodloužili ještě řídící tyč. A ohli jsme zoubky na sedačce, která mohla jít dál, takže
ale v podstatě ani Ondrovi to nevadilo. Já jsem jezdil takhle a Michal jezdil normálně. Bylo buď naklokaná, anebo jsme měli ještě jeden, ale to je neprezentovatelný. Tak samozřejmě velkou úpravu musel obstát Vejfuk, který jsme taky věděli, že u té oktávky je poměrně dost podvěšený. Povedlo se nám to, i když teda zvonil někdy, jak zvony na nějakém kostele. Potom. No, ještě zase skočím. On se časem tak splacatil, že už úplně splynul s tím podvozkem, takže už jsme s ním pak neškrtali nakonec. V podstatě se to vyřešilo samo cestou. Tak, potom průvodci, který se v Africe teda opravdu neosvědčili, protože přece jenom do té Afriky nejezdí úplně tolik tady těch spisovatelů na ty cestopisy. A v levém dolním rohu je jen tak pro přehled expediční lékárna, kterou jsme zjistili, že v levé půlce jsou věci na zažívací problémy, které byly nám úplně k ničemu. Tak, my se dostáváme. Tak, další úprava bylo vlastně oplechování spodku vozu. Taky jsme věděli, že budou lítat kameny. Měli jsme tam vanu s Felicie super hliníkovou, takže taky náchylná na proražení. Takže jsme tam takhle to oplechovali, říkali jsme tomu pracovně manta, protože to vypadalo hrozně hezky. Myslíme si, že nám to pomohlo asi úplně nejvíc těch úprav. Já bych jenom, když to, doufám, že jste si zapamatovali, jak byla čistá a pěkná, protože potom tam bude dál obrázek, kde uvidíte, jak už je zdevastovaná po nějakých asi 12 000 kilometrech. Tak. My se taky vždycky musíme trošku zžít, jo, no. S tím vyprávěním, takže jenom je to vždycky tak. Tak. Tady jsou nějaký základní expediční data té expedice, kde bych chtěl teda upozornit na úplně luxusní spotřebu 8,2 litrů na 100 kilometrů, kterou jsme drželi po celou dobu cesty. V příručce se třeba píše, že Claudie, respektive motor tohohle typu, má spotřebu oleje asi na tisíc kilometrů 1 litr. Což se neosvědčilo, bylo to tím, že auto startovalo většinou do tepla, a jeli jsme celou dobu v takovém vedru, že motor se zatáhl jak necky a vůbec jako netek, což bylo úžasný. Takže jsme nezpůsobovali ani ekologické katastrofy. A přibalení vlhčených ubrousků, nejlepší přítel cestovatele, který nespí v hotelích. Jedenkrát jsme měli oba malárii, k tomu se asi taky dostaneme. A cíl jsme nakonec teda dobili. Tak, tady je vidět ve zkratce naše mapa projíždění Afrikou, kde asi nejzajímavější je, jestli si všimnete tady v tomto místě dat a jejich rozdíl mezi jednotlivými daty. Expedice měla trvat původně 4 měsíce, bohužel jsme se setkali s africkou byrokracií, můžeme říct i diskriminací, černochům vůči bělochům. Proti černochům nic nemáme, doufám, že nikomu nevadí, že říkáme černoši, protože správně se měl říkat Afričani, ale my jsme tam byli 8 měsíců a máme tam spoustu kamarádů, takže s tím nemáme jako problém. Potom v pravém sloupci je vidět tak ve zkratce, co jsme tak projeli. Tak, jdeme dál. Tak, a teď ten náš skvost, tady tý celý přednášky naší nově postavený, protože nám bylo jasný, že 300 fotek tady neodklikáme, tak jsme s pomocí našeho kamaráda dali dohromady krátké video a potom jsme si tak zapřemýšleli, co by vás mohlo zajímat, takže si pustíme to video. A máte štěstí, je to premiéra, jste dneska na premiéře. Ještě jednou. Tak zpátky. Pane režisére.
Vlastně skoro všechno. Tak. Spousta záběrů nám v srdci blízká. Žádnému zvířeti se po celou cestu naší výpravy nic nestalo. I ten chameleon, který jste viděli, jak se tam kutálí, tak přežil. Jo. My jsme ho nepřejeli, byl to kamion, který větrem ho odvál, takže všechno bylo v pořádku. Tak. Až na ty komáry. Komáři. K tomu se taky dostaneme. Tak, Škoda Octavia Kombi 1968, my můžeme říct jenom to nejlepší auto, klobouk dolů. Viděli jste sice, že časem utrpěla nějaké šrámy a spodek v podstatě auta se přizpůsobil africkým cestám, takže jsme měli různý větrací otvory, které samovolně vznikaly, měli jsme... Dobře se uklízelo to auto potom, takže taky dobrý. Prach jsme měli všude, takže tím pádem to bylo taky lepší tejto. Takový ty klasický věci, první nám odešla vodní pumpa, nic zásadního. Co bylo potom horší, že nám odešel starter, ale zase máme kliku, takže úplně v pohodě. Byli jsme naopak velká atrakce ve městě, kde jsme startovali klikou. A nezlenivěli jsme. A museli jsme se u toho vyhejbat. Tak, ze zásadních věcí, co tady máme, tak je výměna hlavy, kdy jsme měli zaručené informace, že v Africe je olovnatý benzín ještě. Bylo to všude napsané, bohužel, když jsme se tam dostali, tak jsme zjistili, že to pravda není a v Ghaně nám došly aditiva, takže jsme si museli nechat chtě nechtě poslat celou hlavu. Tady už vidíte, že na nás jsou i znát po měsíci a půl africký věci, takže jsme poměrně dost hubli. Mě teda narost nějaký vous, ale takže s tímhle jsme si poradili. V podstatě svět se tak zmenšil, že není problém. Jsme věděli, že cokoliv se porouchá, takže do 3 až 7 dnů
budeme mít v podstatě v rukách a budeme moct pokračovat. Tady to bylo v zázemí naší ambasády v Ghaně, takže k tomu se ještě taky dostaneme. I podle záběru jste viděli Klaudii v písku, jak jsme zjistili, že jediná trošku slabinka je v písek, kdy to auto s těma úzkýma pneumatikama není dobrý auto do písku, takže kde jsme se mohli zahrabat, tam jsme se v podstatě zahrabali, takže jsme samozřejmě potom nevyhledávali bahno, teda písek, a protože i tohle to nám to s tím dělalo, že v podstatě odcházeli úplně celý obložení, naštěstí to se stalo jednou, takže jsme si na to dávali pozor. Tady jsme měli upozornit, že tohle je manta po ujetí 12 000 km. Tady taky. Ještě máme trošku problém, že jsme byli dva, takže ne vždycky se dali ty věci nafotit, natočit, protože když vám kamarád hrabe auto, tak ho nebudete točit, jak hrabe auto. To si koledujete o nějaký čas. Takže tady máme třeba to asi nejhorší, co se nám stalo. Úplně všechno až na jeden malý díl, bez kterého jsme nemohli pokračovat, takže následovala týdenní relaxační pobyt u kamaráda v Ghaně. Takže Klaudii musíme pochválit za jednu obrovskou věc, že kdykoliv jakoby klekla, kdykoliv nechtěla jet dál, tak zůstala stát na úžasném místě, kde jsme potkali úžasný lidi, anebo úžasnou přírodu a úžasnou Afriku, kterou jsme mohli poznávat. Tak, tady bych vás chtěl poprosit, jestli najdete jeden rozdíl. Můžu to vrátit ještě? Já už vím. Polosa. Měli jsme sebou, žádný problém. Dokonce jsme to vyměňovali u nějaký misie, kde se kluci automechanici učili, jak jsme jim tam ukázali, jak to dělají český kluci v akci na koleni. Takže zase všechno je to jednoduchý. Měli jsme manuál, krásně zpracovaný, takže bez problémů. Tady tím, že člověk je na cestě, má samozřejmě spoustu nářadí, ale ne vždycky má úplně všechno, tak tady je improvizovaná africká oprava víčkem od nápoje postraní blinkr. Tak a tady nás čekala ta největší věc podle výrazů Ondry a mě. Já to takhle přejedu. Tak, co se stalo? Přijeli jsme do úžasného místa v jaru, v Kamerunu, a dojeli jsme do kempu, dali jsme si pivko a na místo stanování jsme nedojeli. Ondra přišel kráno k autu, zjistil, že nejde otočit motor. Tak jsem přišel já, že jo, protože jsem si říkal, jsem silnější, větší. Tak jsem, potom, co jsme to auto skoro zvedli, tak jsme zjistili, že je nějaký problém. Takže, co? Takže helplinka do Čech na kamaráda, specialistu na oktávky, řekl, hele, motor musí ven, musí zase kouknout, co se stalo. Tak byla to v podstatě zase banalita, kdy nám vypad filtr olejový, se vyklepal šroubek a spadnul pod kliku, kterou zapříčil, a tím pádem se motor netočil. Takže jsme v podstatě to mohli dělat všude možně na cestě. Naštěstí Klaudie zastavila až v kempu, takže zase můžeme brát jako plus. Občas bokem budou takový naše africká, my jsme tomu říkali mnohatero, který jsme zjistili tou cestou, našima zkušenostmi, jak jsme si sepisovali, aby jsme se z toho poučili, takže je tady jedno z nich, občas tam nějaké proběhne. Je tam jedno, který jsme se zastavovali tady s archivářema, ale to tomu se taky dostaneme asi. Tak, tady jedna specialita montování v Africe je, že vám do toho kouká 5 až 10 lidí s tím, že občas někdo něco chytne a odejde. Takže většinou jeden montoval s nářadím pod sebou a druhý hlídal ty ostatní. Ale ne, oni to nekradli, jenom prostě to vzali a odcházeli. A ty jsme řekli, vrať to, je, promiň, a vrátil to, jo. Takže jako bez problémů. No, jednou nám utekly děti, no. Vzali nám třeba GPSku a takové věci, ale my jsme zjistili, že GPSka v Africe taky neplní úplně svoji funkci. Takže to jenom pro zajímavost, měli jsme 3 mapy, každá byla úplně jiná. Vždycky někde ve středu ta cesta vedla, takže jsme se dostali. Stačilo se vždycky 3x zeptat. Tam se někdo hlásí? Nebo? Ne, tam protává. Tak a při té montáži jsme byli asi 40 metrů od takovéhle pláže, takže jsme domontovali a dali jsme si tam teda 2 dny pauzu. Takže krásný. Tak, promiň, Míšo. My jsme gastrosexuálové, takže rádi ochutnáváme různé věci, takže jsme se snažili využívat místní stravu, místní bufety, což se teda jednou trošku nevyplatilo. Africké jídlo není dobrý.
Maximálně v Maroku. Tam můžu doporučit v podstatě úplně všechno. V další Africe je rejže ryba, nebo ryba rejže. Sušená ryba. A nebo sušená ryba. A když není rejže nebo ryba, tak je fufu, což je maniaková kaše uvařená v takových, já nevím, jestli víte, jak když zaschne Herkules, tak to vypadá podobně. Ono to i jako smrdí podobně, a má to podobnou podobně. A chutná to podobně. Má to tak. Takže to jsme teda taky ochutnali. Samozřejmě různý takovéhle speciality, tady to je ve Francii běžný, tady důkaz, že to Ondra to, ale potom není běžný, že tam se vyskytou oblovky, který jsme teda taky ochutnali, potom maminka mi s hrůzou píše, že mají v sobě nějaký parazity, který lezou do mozku. A myslím, ale že jsme zatím v pohodě. Umřeli u nás. Tak. Tak, to je jedno z afrických soucen, jak my jsme nazvali, protože i kdybyste si tam dali dort, tak v tom bude sušená ryba. Takže museli jsme to ochutnat. Tady to je naše srdeční záležitost, my jsme ji říkali mama batata, smažený batáty s chili omáčkou, úplně úžasná věc na ulici, asi za 3,50. Chodili jsme tam dost často, v tu dobu, kdy jsme tam byli. Tak a ještě bylo zajímavé tím, že jsme vlastně projížděli rychle tou zemí, těma zeměma, tak jsme potkávali různý kulty. Nejdřív bylo Maroko, kde byly kuřecí ovce, potom byla chvilku jenom kuřecí, potom bylo jenom prasata a dole byly zase jenom hovězí. Takže nás překvapilo v Kamerunu, kde byl takovýhle týpek s kulíškem a měl vepřový, tak jsme si dali ovar. Myslím, že jsme byli úplně v pohodě. Přežili jsme to ve zdraví úplně. Tak, tady právě jedna z Angoly, kde my jsme třeba po měsíci zjistili, jak jíme ještě věci z domova, měli jsme nějaký konzervy, takže se nám začínají hýbat zuby, tak jsme začali jíst tady špísky veprostřed. Nevěděli jsme sice, z čeho to je, jestli to byla koza, ovce, pes, kočka, varan, ale byly dobrý většinou, bylo to teplé. Jedna kostička vydržela tak 15 minut žvejkat a potom už byla bez chuti, tak no, v pohodě. Tak, takže jsme si tím upevňovali zuby, doplňovali. To je nějaká pobřišnice z nějaký krávy, se tam sušila. Tak, jevy z běžného života, jeli jsme malým autem, takže jsme nemohli spát v něm, takže jsme spali ve stanu. Dokonce půlku Maroka jsme spali ještě pod čirákem, potom co začali tam kolem nás chodit brouci jak krabičky od sirek, tak jsme zjistili, že to asi není dobrý, tak jsme začali stavět stan. A v podstatě to vypadalo nějak takhle. Vždycky jsme si mysleli, že jsme někde, kde nás nikdo nenajde, ale to byl omyl, takže i třeba tady, když jsme leželi, tak za hodinu přišel nějaký chlap s puškou a říkal, že nás bude hlídat celou noc a že můžeme být v klidu. Takže nikdy jsme se tam nikam nemohli schovat, takže by nás nikdo nenašel. Jako neskutečný, neskutečný. Tak, takhle idylka, píšu deník, Ondra vaří. Takhle jsme vlastně trávili většinu večery. Tady to teda už šestý naší zádržky, řeknu, v Kinshase, v hlavním městě Demokratické republiky Kongo, kde jsme strávili v podstatě v takovéhle poloze dva měsíce téměř. Tak, měli jsme spoustu vnitřních projektů. Jedno z toho bylo nejhezčí místa na spaní, takže tady vidíte jedno z nich, což je v Senegalu, v hlavním městě Dakar, kde mají uprostřed města maják, kde se nám podařilo i hlídaný SMBákem, takže jsme byli úplně v bezpečí. Tak, přítel cestovatele a měli jsme teda i expediční sprchu a jedno ze zásad bylo, že si nesmíme navzájem smrdět, takže tady s tohle sprchou jsme se byli schopni osprchovat oba úplně v pohodě. Dost často jsme to nemohli využít, protože jsme neměli vodu, takže nastupovali spíš ty vlhčený ubrousky, ale nesmrděli jsme si, takže to bylo v pořádku. No a tady zase připomenu, zase jsme si mysleli, že tam nikdo není, šli jsme se vykoupat do té řeky a za minutu z každého břehu koukali tři černoši a smáli se nám, teda smáli nevíme nám, proč, ale tak, tady jeden z našich oblíbených večerních seancí, což byla melounová seance, když jsme třeba projížděli Mali, tak byla zrovna melounová sezóna, takže jsme večery měli k večeři melouny. A tak, jak se dělaly ty země podle masa, tak se samozřejmě dělaly i podle ovoce a zeleniny. Takže třeba taky měsíc tam byla jenom cibule, takže to jsme si nefotili už. Tak, naše jedna z oblíbených fotek, kdy jsme se učili jezdit na roletě, když jsme zjistili, že i Klaudie má své limity, ale když se překonají,
tak nad 60 km za hodinu Klaudie na roletě obstojí jako každý jiný auto, takže jsme se nerozložili. To bylo vidět i v tom videu, kdy to kolo, ta konstrukce všechno dostávala poměrně zabrat. Tady to teda, vzhledem k tomu, že jsme kluci z Čech, Slivovice došla poměrně brzo, tak jsme se snažili najít nějaké alternativy, což se jako dařilo, takže tohle je vlastně po večeři jsme měli většinou ananas, potom melounu jsme měli ananas a potom jsme si dali, já to musím říct, nejlepší pivo v Africe je studená kola. Jako jedno z nejlepších pití, co jsme tam měli, pivo v Africe, hrozný a ještě jsou 0,65 lahve, takže než to stačíte dopít, tak to steplá, takže to stejně nemůžete dopít. A ještě bych připomněl třeba ceny taky, protože tenhle ten nákup byl dohromady asi tak za 12 korun. A třeba ty ananasy, když jsme chtěli koupit u silnice ananasy 3, tak Míša za chvíli běžel, že po něm něco chtějí a oni mu táhli celou tu kárku těch ananasů. On smlouval 3 ananasy asi za korunu 50 a on si vlastně koupil celou kárku. No, tak to bylo, no. Takže jsem si vzal ještě další 3 a omluvil jsem se a jeli jsme dál. Tak, co nás pobavilo? Pobavila nás celá Afrika, pobavili jsme se navzájem a tady je pár výjevů. Tady jsme o téhle fotce jsme hrozně dlouho přemýšleli, aby to nevypadalo, že se smějeme tomu, že kluci africký pracují. To není pravda. Tady ty kluci byli úžasní v tom, že nás teda nechali vykysnout celý den v místě, odkud jsme se nebyli schopní sami hnout a potom, když už se smrákalo, tak přišli a řekli, hele, my vás těch 30 km odvedem. Tak jsme řekli, dobře, naložili jsme do auta a dopadli jsme takhle. Já bych doplnil, že to byl teda přechod do Konga malýho, kde už nebyly žádné silnice, takže jsme se museli vždycky odkázat jenom na místňáky, s kterýma se dalo nějak mluvit. A vždycky za nějakou úplatu nás doprovázeli tím směrem. A na jednom místě se nám chtělo třeba nadspat do auta 7, že pojedou s náma a že budou kopat celou cestu. Takže já bych řekl, že my jsme se vlastně z Nigérie tam tím směrem prokopali. Ne projeli, ale prokopali. Prokopali. A Klaudie není dobrý auto do písku, takže nějaký pouště, Sahara, nedoporučujeme. Ale zase třeba, když se teda stalo tohleto, tak oni řekli, no problém, zmizeli na 10 minut a nejenom přišla celá vesnice, auto vykopali, vytlačilo, že jsme mohli jezdit dál. Tady jsme trošku žehrali na to, že Klaudie, jsme jeli třeba 2 hodiny opravdu něčím podobným a oni si zvykli na to, že to auto to projede, dle nás byli taky překvapení. A potom jedna jediná odbočka, kdy před náma jel nějaký takový obrovský stroj, který i tuhle část objel, tak my jsme 10 metrů předtím, než bychom z toho byli venku, tak jsme zapadli. Jestli si všimnete, otevřená houpna pro lepší chlazení, zrovna bylo ten den dost horko. Ale za 10 minut, co přišli ty kluci, jak jsme byli venku, za relativně malý poplatek jsme jeli dál, takže asi všechno v pořádku, dá se domluvit v podstatě cokoliv. Tohle nás bavilo, ne, že bychom se nudili, ale tohle nás pobavilo, že jsme opravdu byli na tom rovníku, tak ten stín tam byl takovejhle. Zkoušeli jsme i točení vody, ale to se nám nepotvrdilo, že to je na jižní a severní jinak. Pořád se to točilo stejně. Tak, tady výjev z Maroka, koráby pouště, děti. Nechtěli jsme být bonbonoví turisti, takže jsme nevezli sebou žádný bonbony, nevezli jsme sebou tušky. Afrika jde projezd bez úplatků, my jsme toho důkazem a povedlo se nám to a jsme za to rádi. Tak, výjevy z běžného života. Stanoviště taxiků. Tak, občas jsme navštívili i nějaké šamaňské místo nebo místní muzeum. Samozřejmě se nás snažili do toho nasoukat, takže tady to je Ondra jako indián nějakého kmene. No nevím, připravil jsem se jak tyrolský čert, ale ale zase bych chtěl připomenout, že vždycky, když jsme někam dorazili, tak oni na nás byli úplně natřesený, protože tam třeba měsíc nikdo nebyl v tom místě, kde by jim mohli něco za úplatu ukázat, takže se nám vždycky věnovali plně. Tak, tohle nás pobavilo. Každá ta jedna věc je sýpka a muž, pokud si chce najít ženu, tak čím víc sýpek, tím si jich víc může najít. Nevzali nás ani do jedný, nevíme, co tam vevnitř je. Takže to je takový, jakože postavit, zapečetit a můžu si vdávat. Takže není to úplně inspirace pro nás, ale
přišlo nám to zajímavý. Byli jsme samozřejmě hodně exponovaní, takže jak jsme my fotili Afriku, tak si Afrika fotila nás. Stávaly se i věci typu, že přišla maminka s dítětem, vzala dítě za ruku, vrazila ho Ondrovi do ruky a řekla, bude mít památku. No. No, tak má památku. A má památku. Nevím, jak to bude vysvětlat doma třeba manželovi nebo tak, ale zajímavý. Tak, místní směnárny s tím, že to, co mám v levý ruce, to bylo 12 pohledů do Čech. Takže asi takovýhle měny tam fungujou. Jinak jsme třeba nakupovali v Kongu ve výprodeji, protože jsme na ty běžné věci neměli. Takže taková zajímavost. To bylo vidět ve videu, fakt byl živej, báli jsme se. No, ale on byl takový trošku zblblej, protože oni nám říkali, že když mu koupíme kuře, takže nám nic neudělá a my si s ním můžeme dělat, co chceme. No. Takže jsme koupili kuře a teda vydržel to nějakou chvíli, ale pak přišel druhý a my jsme neměli na druhý kuře, takže jsme utekli. No. Tak, tady jeden z výjevů, když tohle viděli naši známí v Čechách, tak se samozřejmě křižovali. Ten had je mrtvej, ale je to mamba černá, což je jeden z nejblbějších hadů, který neutíká a útočí. My když jsme tam jeli okolo, tak nějaký černoch kolem nás prošel a my jsme říkali, my jsme tam viděli hada a on udělal jenom black snake a utek. No a Ondra samozřejmě vzal větívku a dělal si ho do něj šťoura, takže... Jestli je opravdu mrtvej, samozřejmě. Takže mamba černá, blbej had, vyhejbat se mu. Jo, ještě o něm říkali, že se umí styčit do výšky očí, což v mém případě by byl jako dost velký had asi. Tak, policajti, nebo... Bezpečnostní složky v Africe samozřejmě na nás zkoušely různý fígle typu máte lavor na zadním sedadle, nevidíte dozadu, pokuta. Nebo co na nás zkoušely? Nemáte... Vjeli jste do protisměru třeba. Dobře, tak to byla moje chyba, ale měli jsme třeba místo jedné sedačky jakovej botník, kde jsme měli uloženou vodu a nějaký knížky a přišel nějaký policista a řekl, chyba, tam má být sedačka. Pokuta. Ale v techničáku byly tři sedačky. Naštěstí Ondra, to bylo v Carnetu, to bylo také naše pojištění, byly tři sedačky. A teď se tam s ním hádáte, že máme pravdu, ale on řekne, má tam být sedačka, pokuta. Prostě to zkoušeli různým způsobem, což se změnilo úplně v Angole, když jsme přijeli. Tady nám nabídli i pivo, což byla taková malá zkouška, a nabídli nám kolu. Takže jsme si dali kolu, protože nás chtěl vidět šéf, který byl asi fanda do cestování. A myslíme si, že Angola má dost organizovanou rozvědku, že o nás už docela věděli, protože hned po téhle návštěvě jsme dostali jeep, kde na kterým sedělo 6 ozbrojenců a ty s náma potom patrolovali asi další 300 km do vnitrozemí a říkali, že nás neopustějí, aby se nám nic nestalo. Nás si uvědomuje, že zabitej turista a špatný turista. Tak, to je jeden z výjevů, kdy jsme se protloukali, jak tam byly ty fotky s tím zapadením, tak jsme vlastně byli 3 dny v písku, jakhle jsme se ztráceli v krajině, kdy cesta byla jenom písek, nebo na kopci jste viděli jenom různé cestičky, jak se kdo snažil prohrabat, kluci nás vzali bokem. Klaudie teda dostávala trošku zabrat, přehřívala se, ale bylo to úžasné, jsme se přiblížili k té Africe úplně nejblíž, jak jsme asi mohli bejt. To je nabídka k sňatku, který jsme jaký dostávali v podstatě běžně. Že tam, kde jsme se objevili, tak potom třeba druhý den tam bylo napsáno uhlíkem na zemi telefonní číslo, že máme zavolat a takový. A bratři tej žen byli taky vždycky vtipný, zeptali se, máš dům? Mám. Máš auto? No tak vidíš. Dobrý, zítra přivedu svoji sestru. Tak, teď se dostáváme k takový pro nás osobní věci, kdy jsme potkali tady toho pána, což byl jeden ze dvou moudrých Afričanů, který jsme potkali, který řekl bez toho, aniž bychom s ním něco jako komunikovali jsme s ním, on řekl, chlapci, vybrali jste si těžkou školu, co stát v Africe jako třída, a čeká vás ještě hodně těžkých tříd, takže v tu chvíli jsme zjihli, uklonili jsme se a máme ho, už to řeknu melancholicky, ve svých srdcích. Protože do té doby kohokoliv jsme potkali, tak nikdo nechápal, proč tam jedeme z těch Afričanů. Vždycky se ptali, co to je děláte, vy s něčím obchodujete, nebo prostě nikdo nechápal, že existuje dovolená, protože oni tam taky do té práce moc nechodí, takže si nedokázali představit, že my jsme si tu dovolenou jako zasloužili. No, cestuje, co tady děláte? Cestujeme. Proč? No, protože jsme pracovali, tak teď proč? Jo, takže nešlo jim to úplně vysvětlit, jiná mentalita. Neodsuzujeme, jsou prostě trošku jiný.
Tak, naši anděle, jak jim přezdíváme, zrovna když nám praskla polosa, což bylo taky, měli jsme dohodu, že do západu slunce musíme mít místo na spaní, nejlépe postavený stán a uvařeno, což se nám jako nevedlo v podstatě dost často. A když nám praskla polosa, což bylo už kolem 10. večer, kde samozřejmě v Africe, v rovníkové Africe během 10-20 minut je tma jak v pytli, tak nám praskla polosa, takže jsme kolem toho začali chodit, co se děje. A za 10 minut u nás zastavilo tady to monstrum s dvouma hodnýma lidma, který nás 40 km otáhli na laně. Proto tam bylo 28 154 km plus minus 50, protože to bylo na tom laně, který nevíme, jestli můžeme započítat. Takže nás zachránili, úžasní lidi. Sice nám říkali rychlo kvašky, že pojedeme 4 měsíce přes Afriku, ale tady ty dva to jeli za měsíc, co my jsme jeli za 4, potažmo za 8. Tak, ten muž veprostřed nás, tak to byl mistr Commonwealthu v zápase, taky člověk, který si přičuch k našemu myšlení, takže nás chápal, když jsme se ho zeptali na bezpečnost, to bylo zrovna v Nigérii, tak říkal, vy se cítíte nebezpečně, nejde to úplně v pohodě, akorát, že vedle nás sedělo 6 ozbrojených, plně ozbrojených policistů z nějaký urny, která zrovna v tom městě vartovala. A tady bych taky řekl, že v té Nigérii nikdy nevíte, kdo vás zastaví. A my jsme napočítali, než jsme přijeli od hranic nigerských do hlavního města, tak jsme napočítali 36 kontrol. Teda nevíme, co to bylo za kontroly. Vždycky prostě z roští vyskočilo pár chlapů se samopalama a chtěli po nás úplatky, nebo peníze, nebo šperky, nebo jídlo. A my jsme většinou nabízeli tušky a samolepky. Takže to dopadlo vždycky tak, že se někdo z nich steknul a potom nás pustil a na ambasádě nás pochválili, že jsme teda projeli opravdu bez jediného úplatku, což teda i samotní lidé z té ambasády většinou mají problémy tam s tím projet. Kamarád říkal, neboj se, oni nemají na náboje, ale riskujte to, že jo. Takže, jako když vám ťuká, my na to nejsme zvyklí, na ty zbraně, ale tam to nosí každý kolem krku a když vám ťuká tím kalachem, že jo, to je tam jiný zbraně, nejsou na okýnko a řekne, dej mi peníze a můžeš jet. Ale jeden byl vtipnej, ten nás zastavil a řekl, dejte mi peníze, nemáme. Tak mi dejte jídlo, nemáme. Tady máš nálepku, ne, tamhle máš tušku, dej mi tušku. Takže takovýmhle způsobem jsme vlastně do toho hlavního města nakonec dorazili, takže to šlo. Tady to je teda... Tam zase oni se rádi fotějí, no, takže zase holky budou mít památku. Vyskákali tři ženský z auta a vrli se na Ondru, to se nedalo nefotit. Podle výrazu, dobrý. Tak, potom jsme potkali, my jsme jeli teda v době, kdy nebyla úplně sezóna turistická, možná i naštěstí, protože jsme věděli, že Klaudie nemůžeme jít v době, kdy končí nebo začíná období dešťů, protože bychom tam někde zůstali. Takže jsme jeli mimo sezónu turistickou, takže jsme potkali minimálně turistů, jedni z nich, nebo turistů, cestovatelů. Budeme říkat, že do Afriky jezdí cestovatele. A potkali jsme tam tady ty dva Australany, moc fajn lidi. Jenom pro představu, jak cestuje důchodce z Austrálie. 2 roky, končili 2012 v Londýně na olympiádě, užívali si to, asi takhle bychom to taky měli nějak dělat. Samozřejmě se škodovkou. Máte co vyvíjet. Akorát nemáme čím v podstatě jet, no. Jako těma novejma, vím, že to nemůžete vy zrovna. Tak, potom jsme spali jsme občas v nějaký misi a tohle je zrovna z Kinshasy, kde jsme spali u hotelu, ve stanu teda. A v tom hotelu bylo spousty, řeknu, nádherných lidí, kteří se snaží pomoct Africe. My na to máme nějaký názor. Obdivovali jsme je, byly to většinou holky, odvážný, takže jsme se s nimi přátelili a držíme jim palce. No a tohle to byla zrovna teda Kinshasa, kde tohle se Andrea, kterou jsme poprvé vzali na pivo do města, protože oni měli všichni ty zaměstnanci striktně kamkoliv chodit jenom z hotelu, mohli je převážit jenom ty ozbrojený jeepy s doprovodem. A ona poprvé s náma šla do města a zjistila, že vlastně ta Afrika je taky úplně jiná, než jaký z nás to zaměstnání. A jako tady jsme strávili 2,5 měsíce v tomto městě. Takže jsme ho měli dokonale prošlej. A dá se říct, že jsme si tam potom vybudovali i respekt.
ze začátku prvních 14 dní bylo takových syrových, pokusili se nás i přepadnout na ulici, ale potom, když už jsme tam šli druhý den, tak nám ukazovali palec nahoru, jakože jsme kamarádi, takže dobrý. Jsme v podstatě jediný bílí, který chodili pěšky po Kinshase. Tím se samozřejmě, my jsme to samozřejmě potom přehodnotili, že to asi nebylo úplně moudrý, ale my jsme to brali tak, jak to přijde, tak to přijde. Nevystavovali jsme se zbytečně riziku, ale věděli jsme, že asi občas nějaký přijde. V Angole jdete po Luandě, nebo jedete, přijdete k obchodu a přijde černoušek a řekne, je, to je škodovka. Takže jsme potkali i takovýhle studenty z bývalý doby, takže to bylo příjemné setkání. A úplně nejpříjemnější vzpomínky máme na naše zastupitele v Africe, o který většina z nás neví, co tam dělají pro nás za práci. Bohužel by s větší podporou mohli zvládnout víc a Afrika by pro nás nebyla ani tak nebezpečná a pro naši republiku si myslím, že by se tam dali dělat zajímavé věci. Takže klobouk dolů před kamarády z Nigérie, z ambasády a klobouk dolů před ambasádou v Ghaně, který nám oboje za v podstatě podporu, kdy jsme tam byli a rádi na ně vzpomínáme a moc jim děkujeme tímto. Já bych potvrdil ještě ta fotka na zpátek. Jak se říká, že svět je malej, tak ta slečna, co tam stojí, to je naše spolužačka ze základky a my jsme vůbec ji neviděli asi 10 let, takže jsme zabouchali na ty vrata té ambasády a otevřela ona a místo, aby řekla dobrý den, vítám vás tady, tak řekla, co tady děláte? A my jsme řekli, co tady děláš ty? Takže opravdu svět je malej. No, Češi jsou všude, možná takhle. Tak, to je náš teďka, který nám zachránil, ten nás nechal týden u sebe. Je to jeden z mála lidí, který v Africe dělají, ne biznis, on byl zaměstnanec, ale jak je vidět, tak to jde, ale je to náročnější. Takže taky děkujeme tímto. A taky ještě to, ten odpočinek, ten týden toho odpočinku, my jsme třeba byli poprvé v tom Maroku, tak jsme přijeli na nějaký místo, kam jezdí turisti a říkali jsme si, oni jenom seděj a koukají do blba prostě. A potom jsme to u něj pochopili, protože jsme potom po těch 2-3 měsících taky s němu přijeli, sedli jsme si a ten týden jsme seděli a koukali do blba, protože jsme opravdu si potřebovali odpočinout. Cestování je náročný. Tak, kdy nám nebylo úplně do smíchu, asi nás čas trošku tlačí, takže to zkusíme urychlit. 3 dny v nemocnici. Tlak 80/60, kapačky, já, Ondra, úžasný support mi poskyt. Měli jsme štěstí na nemocnici s japonským grantem, takže, jak je vidět, tak i v Africe se dá stonat. Potom tam byly, jo, tady český léky, nemá cenu vůbec brát do Afriky, je lepší si samozřejmě koupit sami. Tady jsme si teda připadali, jak hypochondři, ten papírek ve prostřed je seznam, tak jak jsme brali léky, po tom, co jsme se teda najedli špatně jednou. Tak, jeden z hodně špatných zážitků bylo, kdy nás jeden šéf přístavu v Demokratické republice Kongo nechal deportovat, protože chtěl ukázat svým lidem, že je mistr světa, když to řeknu takhle. Takže nás druhý den deportovali a nám začali problémy s tím zůstat vůbec v Malém Kongu, kam nás deportovali, protože s náma šel nějaký dopis, v podstatě vystěhovávací, a potom se dostat zpátky a potom se dostat do Angoly, což je takovej svatý grál, se dostat ze severu z Konga do Angoly, což se nám teda nakonec povedlo. Určitě jste si ještě všimli na té fotce předtím, rychlosti, jo? Že jak se tam držíme za ruku, jo, tak to je naprosto v pořádku, protože oni tam mezi sebou takhle zdůrazňují přátelství, takže tyhle, co nás hlídali v noci, tak se s náma kámošili, ale ráno nás stejně vyriflovali. Takže potom, když jsme se někde s někým zkamarádili, tak jsme chodili za blího dne po ulici a vodili jsme se tam s nima za ruku. Běžně tam takhle korzovali. To jako projev nejvyššího přátelství. Oni se samozřejmě chlubili, že nás znají, že fajn. Tady ten pán nás tam dopravoval zpátky, měl naše pasy v té kapsice, co tam je vidět, tak to byl on. Potom nám nebylo úplně do smíchu, kdy přišla tlaková vlna, spali jsme u hotelu kousek od řeky Kongo a rozbila okna, tak nejdřív Ondra, co se děje, tak jsem řekl, že spadnul kontejner v přístavu ze srandy, potom přišla vlna, která už způsobila rozbití oken hotelu, to už jsme trošku znervozněli a zase nejsme na to úplně připravený. A viděli jsme lidi, kteří říkali, asi válka, a začali se dekovat, schovávat. A my jsme najednou přišla další vlna, my jsme se schovali za stan. Říkám, podívej se, kde se schováváme, to je asi špatně.
zase musíme poděkovat našemu zastupitelstvu. Byli jsme jako první, kdo věděli, co se děje. Bylo to výbuch muničního skladu v městě Brazzaville, v hlavním městě Koňské republiky. Bohužel, tak jak to v Africe bývá, není to úplně všechno logický. Měli muniční sklad uprostřed města. A s tím, že celé město je postavené jak z chatrčí, tak z vlnitýho plechu. A chuťovka, vyndavání střečka našemu ochránci při ubytování v Kinshase. Měl tam takovýho červíka. My jsme nic takového neměli, jenom tak jako pro zajímavost. Tak tady asi jedna z nejhorších chvilek, co se týká vyhrabávání auta. Tady ten kus, který vidíte rozhrabaný, tak je asi 2,5 hodiny. Kdy já jsem už měl náběh na malárii, takže Ondra to v podstatě musel odmakat sám, takže žádná sranda, opět auto Klaudie není do písku. Trošku smutný to bylo při Vánocích, který jsme slavili v Kongu, zase na druhou stranu, komu se poštěstí slavit Vánoce v Kongu, takže první Vánoce mimo domov. I Silvestra a ani jedna rachytle. Ani jedna rachytle nebyla, ani střelba ze samopalu, takže celkem v pohodě. Tady to není úplně lichotivá fotka pro mě, nebylo mi dobře. Přežili jsme zdraví kluci, snad furt, takže. Tak, tady je ta poznámka k těm mouchám. To potom můžeme probrat. Tak, ty 3 dny v písku nám určitě nebyly úplně příjemný, protože tady je jeden právě z těch našich kluků, který nám pomáhali to dostávat přes. Kdy ty země, vlastně problém je v tom, že se nedokážu. Tahle ta cesta tam byla třeba v 10 vydáních do kopce, protože každý se to snažil jakoby projet, kudy chtěl, ale 3 dny jsme byli v písku bez vidiny, že se dostaneme na druhý konec. Tak, co jsme viděli hezkého? Viděli jsme krásné náhorní plošinu Dogon v Mali. Viděli jsme nádherné hlavní město Yaoundé v Kamerunu. Hlavní město Luanda, který je považován jedno z nejdražších, kde se nám povedlo spát v královském jachtarském klubu. A viděli jsme největší hliněná mešita na světě. Tak, dotkli jsme se i trošku kouzla. V Togu jsme navštívili svatyni vůdů, tam, kde to vzniklo. Taky nás neočarovali, bylo to v pořádku. Viděli jsme nádherné lodě, které rybáři využívali na chytání ryb. A viděli jsme krásnou červenou půdu, která je v Angole, Angola je v podstatě červená země. Tak, a tady už jenom v rychlosti, abyste viděli, co jsme viděli trošku my. Zvířata v Africe nejsou, jsou všechny sežraný a ty, kteří nejsou sežraný, tak utekli do národních parků, kde se taky bojí, aby je někdo nesnět. Takže jsme viděli, jo. Tohle je náš jeden interní projekt Plyšáci na cestě. Kamarádky s dětmi nám donesly plyšáky, aby jsme jim provezli plyšáky po světě, takže jsme. Viděli jsme spoustu nádherných chameleonů, který jste viděli ve vedu. Termitišť, opravdu velkých termitišť. To bylo právě na začátku, kdy jsme viděli akorát osly, kozy, občas nějaký pes, rychlej, a varany. Na varany si nedovolej, protože koušou a jsou zlí. Tak, jak se pozná prales? Prales se pozná, že v něm slyšíte motorový pily. Takže v Kamerunu, když jsme dojeli do pralesa, ty pily byly slyšet. Dole jedno z našich výzkumných témat, světluška. Fakt. Tak, zase. Vůdu, to byly ty, dokud jsme nedojeli do Namíbie, kde se o ty zvířátka starají, tak jsme v podstatě zvířata byly atrakce, můžu říct i pro ně. Tady pavouk, který, když jsme Ondra vešel do té sítě, tak křoviska vedle se začaly hejbat. Musel jsem z toho. Překvapení, když se teď člověk v noci vyčůrat a tohle toho obalí, tak je docela vyděšený. Tak, tady důkaz, že jsme byli na safari s Klaudií, kdy jsme najeli teda už do Namíbie, do Národního parku Etosha, kde jsme teda objevili i lvy. Ondra chtěl jít zrovna čůrat, tak jsem mu to zakázal. Honili jsme žirafy Klaudii. Jo, ryby, taky zvířátka. Přímonožec.
A dostáváme se do finále, kdy Klaudie zaslouží absolutní privilegium. Dovezla nás tam. Vidíte tady ty černé pásky, které teda nám se trošku trhaly blatníky, takže jsme museli přilepit. Americká páska, nejlepší věc na světě na spravování blatníků. Navštívili jsme Miss Dobré naděje. Trošku zklamání, bylo tam asi tisíc turistů, nebyli, ale Klaudie tam byla, zase jsme ji tam dotáhli, my fotku v podstatě s tou cedulí nemáme, protože se to nedalo, protože tam byli lidi. Dobytí našeho nejzazšího bodu, který byl Střelkový mis, nejjižnější místo Afriky, potom už následovalo rozjímání, uklizení Klaudie, teď do kontejneru. A tím naše cesta vlastně skončila, protože už jsme neměli jednoho z hlavních členů expedice, takže jsme jí dali pac a pusu a za 3 měsíce naše expedice skončila. Tak. Dlouhý. Pro vás tedy také skončila první část o putování Afrikou. Škoda, že z krásného auta zbyly jenom zbytky. Tady máte kapotu, dveře, sklo a poklici. Tím to haslo. Ale ono ani to druhé auto... Nejsem jistý, že to funguje. ...není v Čechách a o tom, kde ho nechal, kde ho surově opustil, vám popovídá on. Já ne, ono tak nějak tam zůstalo díky orgánům v Peru, kteří nechtěli nějak, abych pokračoval asi, tak mě ho tam zabavili, tak uvidíme, jak to bude vypadat dál, protože ve své podstatě já jsem stále na cestě, jo, k tomu dojdeme, ale postupně. Takže já svoji cestu vlastně jsem zahájil tak, že nikdy jsem vlastně neměl žádnou škodovku, vůbec nikdy mě nenapadlo, že bych takovouhle cestu podniknul, kromě nějakých školních, ale samozřejmě, když člověk teda chce vždycky vidět nějaký ty dálky, ale vlastně ve své podstatě v roce 2013 jsem na konci roku s kamarádama jen tak jsme koukali někde ve světu motoru, tuším, že to bylo, že se škodovky vlastně 120, 130 vyvážely i vlastně na severoamerický kontinent v 80. letech. Tak když jsem si to přečet, tak mě napadlo, že se podívám, jestli tam teda náhodou někdo někde nějakou neprodává. No a kamarádama prostě jsme objevili někde v Kanadě, že někdo prodává nějaké takové staré Rapida z 80. let. Nenapadlo nás v takové chlapské debatě nic chytřejšího, než že bychom toho Rapida koupili, toho pána, že bychom jako ho dovezli do Prahy jen tak jako, nebo do Čech prostě domů. Tak jako z legrace, že jo, jakože, tak co, no, tak z Kanady, že jo, kousek. No a postupně, ale ta myšlenka se nějak jako trošku čím dál víc prohlubovala, nakonec, že teda nekoupíme teda už z Kanady Rapida, ale že v Čechách koupíme nějaké dva Rapidy a že jako pojedeme teda ve čtyřech okolo světa. No, dopadlo to tak, že teda vlastně v prosinci 2013 jsem koupil jednoho totálně rozpadlého Rapida, kde si na Moravě někde a ještě pak se koupil ještě jeden Rapid vlastně pro ty kamarády. Takže se Rapidi dávali dohromady, protože ten můj známý, ten druhý teda řekl, že pak jako nepojedou, že to nezvládají časově, tak ten druhý Rapid zůstal rozpracovaný do dnešních dům ještě. ale ten první teda, ten jsme s kolegou, který je tady dokonce přítomný, tak jsme dali dohromady nějakým způsobem a on to asi po 500 kilometrech vzdal s tím, že se to se mnou nedá vydržet, takže si zvolil pak nějakou dovolenou někde u moře. No a já jsem teda ale to nějak nevzdal a pokračoval jsem dál. On pak jakoby se mi ozval asi za 2-3 dny, jak to vypadá, jestli už jsem zpátky v Čechách a to. A já jsem to nechal asi 2 měsíce plynout, nebo 3 měsíce a pak jsem mu poslal mail z Vladivostoku, jakože teda jsem ještě na cestě. No a takže říkám, byl takový jakoby šílený nápad a ani to nikomu nedoporučuju, protože prostě náhlá myšlenka, nikdy ještě, říkám, před třeba rokama mě vůbec nenapadlo, že bych někam nikdy takhle vyrazil. Každopádně
teďko nám ukáže nějakou prezentaci tady, kterou mám připravenou, kterou jsem taky úplně neskutečně, když to řeknu, zkrátil, protože já jsem dělal jenom několik přednášek v životě jako na, o té své cestě a vlastně mám to rozdělené podle kontinentu a je to, já nevím, třeba je to Evropa, Asie prostě a to je na hodinu a půl, jo, nebo něco takového. A tady vlastně se snažím asi do 45 minut to všechno vmístit, takže to opravdu takový letem světem a ještě jsem na sebe byl takovej, že jsem to vlastně udělal, že ty obrázky já vůbec nebudu ovládat a oni prostě poběžejí, tam jsou obrázky a videa a mám vždycky 20 sekund na to, abych vám k tomu něco řekl, k tomu obrázku, on zmizí a bude tam další, jo, takže takhle to je a já bych poprosil asi režii, aby to teda spustila, uvidíme, snad to nějak dopadne, ještě jsem to neskoušel takhle v této krátké verzi opravdu. No. Tady je ta trasa vlastně, kudy jsem jel, ta červená čárka s tím, že teda z Česka tady dolů na Turecko, Irán, Asie, Rusko, že jo, Mongolsko, Rusko, pak dolů do Austrálie, Nový Zéland a vlastně trajektem potom do Chile a tam to asi není vidět dobře v Jižní Americe, ale tak nějak jsem tam objel skoro všechny státy, Brazílii, vlastně Argentinu a tak dále, až vlastně ve finále do toho Peru a na ekvádorskou hranici. Tady, jak říkám, ten dokument mám fakt zkrácený a opravdu je to takový mini. To je v Bolívii, tohle z toho konkrétně. Se tam pak ukáže ještě. Jsem měnil pneumatiku. Jsi s tím neviděli nějak rady, tak nakonec to dobře dopadlo. Jsou vodopády Iguazu, je to mezi Argentínou a Brazílií, druhý největší na světě vlastně. A je v Ekvádoru, to je můj domov. Já jsem sehnal nějaké menší sponzory, aby pomohli s tou cestou. V Argentině vlastně v Andách. Tady to začíná, tady to je v černu vlastně 2000, nebo je to v průběhu to 2014, začátkem roku, kdy se to auto teda připravovalo, tak nějak dávalo dohromady, aby se dalo vyjet. A tu Evropu tam vlastně vůbec nemám, tam budou asi dvě fotky z Evropy, jenom protože jsem to fakt musel zkrátit, ta Evropa není zajímavá pro nás, to jsme všichni asi viděli. Takže tady je tady nějaký Maďarsko na Bělehrad, jenom tak. Tady to je nějaká zavřená srbská hranice, která mě zaujala, tak jsem ji vyfotil, ale jinak jsem tady tudy samozřejmě neprojel, ono bylo zavřeno, oni tam otvírali jenom sobotu na trh. Tady už je Ararat v Turecku, vlastně taková ta bajna Noémova archa, jak pověst, tak ta fotka se mi líbila. Je to u iránské hranice skoro. Tady jsem jel do Iránu, vlastně jsou tam dobrý cedule, většinou tomu rozumíte, nepotřebujete mapu. Ale dá se to řešit tak, že se na papírek nakreslej se tam nějaký ty města a jedete. To je ta ambasáda, kterou tenkrát uzavřeli 440 dní, byla zavřená vlastně americká. Tady to je velvyslanectví naše v Teheránu, kde jsem asi 4-5 dní spal, asi ve třetím patře jsem tam spal, protože jsem čekal na turkmenský vízum, který se mi nakonec podařilo získat. Turkmenistán, velice uzavřený stát, a bylo to problém docela, ale tady díky, vůbec já jsem na těch ambasádách mě hodně pomohli tady, jak klukům, tak tady mám stejné zkušenosti vlastně, skutečně na několikrát jsem vděčný. To je v Turkmenistánu, vlastně poušť Karakum, tam jedete asi, tuším, 450 kilometrů přes tu poušť. Tam se zvednul se tam potom trošku písek, takže jsem musel zastavit potom, tady to vypadá hezky. Se nedal vůbec jet, protože mi to vlastně ten písek, prostě nevidíte skoro nic, no, tak jsem tam stala. Na hedvábné stezce Merv, je to v Turkmenistánu taky, tady Čingis Khan to dobil, tuhle tu pevnost, slíbil jim, že je pustí ven, když mu otevřou dveře, tak mu otevřeli a on je všechny teda povraždil nakonec, no. Takové. To už je v Ašhabádu, vlastně hlavní z Turkmenistánu, tam byla nějaká lidová slavnost, takže jsem tam tak jako seděli jsme tam spolu, povídali jsme si, oni tam měli, to byl nějaký národní soubor turkmenský, tuším, byla tam televize, to tam natáčela, takže tady já taky ve stanu, ale já jsem se rozhodl, že stan si dám
nahoru, protože se mi to zdálo pohodlnější, protože jsem si říkal, že všude se nedají ty kuly dobře jakoby dlouz, takže takhle a zároveň i ty živočichové, že se ke mně hůř dostanou. Samarkand v Uzbekistánu, vlastně jsem projel vlastně potom z Turkmenistánu do Uzbekistánu, Buchara, Samarkand. Turkmenistánu, tam byl nejlevnější benzín, v Turkmenistánu stál asi 4,50 a ještě jim ho dotovali, že každý Turkmen měl asi 16 litrů zdarma na rok, když má auto. Když to tady v Uzbekistánu, tak tam neměli žádný benzín, takže jsem si musel benzín opatřovat tak nějak pokoutně. To už je v Kazachstánu, tady karosa nějaká naše. Tam jsem byl pozvaný v Kazachstánu vlastně potom, tam bude možná fotka další. Jsem byl pozvaný do... Jo, to ještě není ono, tady nějaký český auta jsem nafotil, když jsem někde viděl samozřejmě. Jinak Tatry se prodávají třeba v Austrálii. V Austrálii jsem viděl několik Tater a i v těch dolech australských vlastně, tak tam pracují Tatry docela. Omlouvám se, ano, Škodovka, pravda. Tak tady... My zatím národák ještě neděláme. Jasně, dělali jste ale dřív. Tady jsem byl v té firmě, teda v tom Kazachstánu, dostal jsem národní kroj tam, který mám doma schovaný. A jsem si to užil tam. A tady ten pán vpravo, ten je vlastně, on tam vlastní kde co, takže mi tam vzal i na svůj pionýrský tábor potom a myslím, že, ale já nevím, jestli tady mám video z toho, ale možná jo. To je v tom Uzbekistánu, vlastně oni jezdí všichni na plyn, ale to jsem samozřejmě vůbec nevěděl nějak moc, takže jsem si tak ten benzín pak pokoutně scháněl tak všelijak, tam se mi udělal jedinkrát špatně. A v hotelu, majitel hotelu, nebo hotelu takový tý ubytovny, tak mi tam sehnal benzín. To je ten pionýrský tábor v Kazachstánu, ono je tam napsaný Mongolsku, to je chyba, je to v Kazachstánu skutečně. Ta štěstí socialistické, prostě jak byly u nás, tak tam to funguje stále, vlastně tam se nic nemění. A tak mi to přišlo takový zajímavý, já jsem tam v tom objektu toho tábora jsem tam asi 2 dny přespal, vlastně jsem tam dostal vlastně takovou jednu ubikaci k dispozici, tu pionýřskou, takže jsem se to tam užil docela to bylo fajn. Mají tam milicionáře, který jim tam stráží ten tábor a děti tam mají radost. Tak jsem jim tam pak dal takový nějaký označky, jsem měl na cestu vlastně a takový různý nějaký věci, tak asi stoupili do fronty a všichni dostali označek takový malinký. Jsou tam i děti bezdomova někteří částečně a částečně si to platí vlastně děti jako pionýrský tábor. No a přišlo mi to, že jsem se vrátil prostě o 30 let zpátky. Jinak v Kazachstánu ono to přijde, ta střední Asie je taková, že ty silnice jsou tam některý dost rozbitý. Potom, když přijete do Ruska, tak i když si o Rusku myslíme cokoliv, tak Rusko a střední Asie vlastně a Rusko, tak to je jako... bych řekl jako Albánie a západní Německo, prostě jo, ta střední Asie je opravdu ty silnice, některé jsou hrozný úplně, ale pak třeba vyjedete na úplně novou dálnici, třeba v tom Kazachstánu konkrétně, postupně tam jako budou ty věci, ale někdy je to tam opravdu šílený, protože třeba oni mají obíšku třeba, ta obíška je třeba 70 kilometrů, ale vlastně není tam jako obíška, ta obíška je prostě po rozbahněném poli, takže vyjedete 70 kilometrů prostě po nějakém poli, likvidujete auto úplně totálně a je to šílený prostě v horku a prachu tam v tom Uzbekistánu, tam jsem už měl z toho chutí opravdu tu cestu ukončit tam, protože jak je člověk sám, tak je to takový jako není to, nedá se s tím úplně přesně všude. Tady to už je potom z Kazachstánu vlastně přes Rusko malinko do hlavního města Mongolska, jo, to je prostě úplně nejhlavnější tah. Tady jsem potkal cestovatele, tam byli nějaký Australani kluci, který jeli od někač z Londýna tam nějakými autama, tak jsem jeli jsme asi 500 kiláků nebo 400 kiláků spolu, tak to bylo docela fajn. Oni záviděli ten stan, že mám teda hned, že jsem takhle máčku otevřel a oni to tam museli stavět. Ale jinak v tom Mongolsku, tohle je, tady je video z Mongolska, vlastně takhle to tam vlastně probíhá stále, jo, to Mongolsko. Až pak, když vyjedete do Ulaanbaatar, do toho hlavního města, tak tam je asfalt nějaký, nebo i v těch městech je částečně nějaký asfalt, ale jinak Mongolsko prostě je, jedete 3 kilometrů zhruba necelých a jedete prostě takhle, jo. Občas nejsou tam samozřejmě
občas nějaký ty mosty tam chybí a tak. A nejhorší je ta roleta, kterou asi kluci zažili v Africe. Tady to je vidět, ta roleta vlastně, ta se opakuje tady v Austrálii, občas v Argentíně. Je to vlastně věc, že když, já jsem si nejdřív myslel, že to udělali nějaký, jako nějaký mašiny, nějaký stroje, ale je to tam, kde fouká hodně vítr, tak to udělá takový ten efekt, jak máte na pláži třeba někde u moře, akorát, že ono to asi stvrdne, zmrzne, nevím, prostě pak je to jako beton, takže to auto prostě jede a dělá tohle z toho celou dobu, jo, takže to likviduje polosy, uložení, unašeče, prostě úplně všechno. Já jsem třeba tu zahrádku ze zhora, kde mám ten stan, tak jsem to musel každý den dotahovat. A ty kluci třeba, co tam byli z té Austrálie, tak těm normálně na Toyotě tlumiče se jim uvolnili nepovolitelné matky, jo, takže prostě, co není přivařený, opravdu z toho autě, mě dveře se uvolňovaly, jako všechno, opravdu. Je to takový dost likvidační. Tady mě právě ty Australani fotili, já jsem jim dal foťák můj a oni mi to fotili z jejich auta, který jeli za mnou chvilku, takže je to tam ta krajina takhle, no. Vždycky máte po 300-400 kilometrech máte nějaký město třeba, kde většinou nefunguje proud, nebo nejde proud, nebo ho vypínají, půl dne tam třeba není, takže je tam nějaká jedna, dvě benzínky, která funguje na agregát třeba většinou, tam si natankujete, musíte si vzít zásoby, nějaký jídlo, co se dá, a abyste prostě vydrželi pak tu další cestu. No. Je to opravdu takový, jako na to auto to bylo docela likvidační, tady bych řekl, no. To Mongolsko asi bylo úplně nejhorší, je to vlastně nejméně obydlená země na světě vůbec, takže když si představíme, tak ta země je o půlku větší než Egypt, ale žijou tam 3 miliony obyvatel jenom, z toho 2 miliony v tom Ulaanbaatoru, v tom hlavním městě, jo. Zbytek v celém Mongolsku žije 1 milion lidí, takže tam vlastně jsou místa, kde vůbec nepotkáte lidi, nepotkáte nikoho. A hlavně tam celou dobu ještě pršelo teda ke všemu, takže to bylo úplně super. Pak jsou tam, samozřejmě ta cesta, jsou tam malinký brody, kdy prostě třeba i včera tam ještě byla cesta, ale prostě jí odnesla voda, protože prostě pršelo. Takže pak tam různě třeba jdete klidně 2 kilometry a hledáte doleva doprava, jestli to někde přejedete, tady to bylo docela v pohodě. Mám taky plech pod motorem, takže tady to trochu třískne, ono to není slyšet, ale třísklo to docela dost. A pak je větší brod, tam bohužel nemám video svoje vlastní, protože jsem prostě ho neudělal, ale jsou tam právě ty Australani, co jeli tím autem, tak tam nás takhle přetáhli tímhle s tím zilem, protože tam byste prostě zůstali s těma autama, takže vás tam takhle přetáhnou a na druhé straně toho necháte odkapat, no, trošku ono se to vysuší a po nějaký době to už jede pak to auto dál. Ale tohle, jak říkám, to je hlavní trasa, tady si jako nemůžete nějak vybrat. Jsou země, kde mají přívozy funkční? Určitě no, tady takhle vzduchový filtr kamení v tom, asi znáte ze Škodovky filtr vzduchový, takže každý den jsem ho vlastně čistil a vždycky jsem tam našel nějaké takovéhle věci. Nejlepší, když jedete okolo nějakého gumaře, pneumatikáře prostě, tak využijete jeho vzduch, když někde má, tak to vyfoukáte, no, ale tam v tom Mongolsku to kolikrát ani nemají. To je největší socha na světě, oni sice nemají peníze vůbec na nic, ale udělali největší sochu na světě, Čengis Chána, největšího masového vraha v historii, který vlastně byl na počet obyvatel větší vrah než Stalin a Hitler dohromady. Asi 1 milion lidí celkem na tu dobu. No tady to je asi 12 proudová dálnice mongolská, takže vlastně si můžete vybrat, který pruh chcete a jedete úplně bez problémů. Vždycky ten, který je, když se vám zdá hlubší, tak přijedete do toho, který je méně hlubší. Tady oni zapadli tady do té díry, tak jsme tam vytahovali společně tak nějak všichni se. Ale v celku se to dá, jako prostě, říkám, oni jedete po městě, když skončí to město, tak se ta silnice rozšíří a třeba je to klidně jako několik kilometrů široký, jo, třeba tohle to jsou, já nevím, 3, 4, 5 kilometrů, my jsme se takhle rozjížděli postupně, pak jsme se takhle sjížděli, jak jsme jeli a pak se jeden ztratil z těch Australanů a jsme ho potkali asi za půl dne jsme ho potkali, ale proti nám prostě někde, nevím, vůbec jsme neviděli, jakoby místní tam nějaká uvazka. Je to tam docela legrace, no. Ale tohle je realita, opravdu to není jako, nemůžete si vybrat jinou silnici, někdy třeba v některých státech vyjedete do nějakého národního parku, jak třeba se vyjede, tady to je fakt, tohle je prostě hlavní tah a jiný tam není, jako jo, takže... Takže tak, to Mongolsko nepotkáte ani strom třeba, jo, tam až za Ulaanbaatarem jsou nějaký keře stromy, tady nemáte 1000 kilometrů, prostě nic. Prostě už je v Rusku, to je Ulan-Ude, tam soutěží v každém ruském městě, Lenin vlastně na náměstí, tak soutěží, kdo má největšího Lenina, tady to vzali chytře, udělali největší boost.
se sochama, tak mají největší hlavu prostě. Je to hned z Mongolska, když se vyjede, je to kousek před Bajkalem, na světě. Já se snažím mluvit rusky tady s tím člověkem, který mě tady ukázal, on mě vzal na loďku trošku na ten Bajkal, tak jsem se tam jako s ním projel, jsem ho tam hledal a potom mi vysvětluje rusky, že přesto jezero, že v zimě jezdí, ale ta zima tam je vlastně ono to zamrzne někdy v listopadu a rozmrzne to v květnu. Akorát vysvětluje, že to zamrzne jako trochu dokřiva, jak jsou tam ty vlnky, takže když jezdí tím autem, tak jezdí takhle jako křížem kráž. Dítě malinký, tak jsem mu říkal, že je rybionek za ruljom. On říkal jo. A vlastně, tak mě tady je typická sibirská vesnice okolo Bajkalu, tam je to takový, ta krajina je prostě dřevo, mají tam hodně dřeva, tak všechno je ze dřeva vlastně postavený a vlastně v těch vesnicích i městech vlastně ty ulice jsou většinou jsou takhle udusený. Ale jak jde, takovýhle cedule vám potom nepřidají, jak píšu, moc optimismu, když víte, že tam máte dojet. Mimochodem v Magadanu, že zmiňuji tu Tatru, tak tam je ta socha té Tatry, vlastně 111 bývalý, ještě kdysi tam mají sochu na dvou místech na světě, v Itálii a tady v Magadanu. Ale jinak ty Chabarovská, Jakus, tam jsem jel. Tady už je Vladivostok, vlastně na Dálném východě, je to 35 km od Severní Koreji a 130 km od Japonska. Vysloužila loď vlastně sovětského námořnictva. Byl to takový můj první cíl cesty, který jsem se zastavil. Zahynuli v roce 1920, jak známo, tak tenkrát kontrolovali celou Bajkalsko-amorskou magistrálu skoro. Byl to asi nějaký největší územní zisk, který kontroloval území vůbec nějakýma českýma armádama, československýma v historii. Tady už jsem dál nemohl, je to na břehu Pacifiku, u toho Vladivostoku vlastně, a to auto muselo jít na trajekt. No a tady už asi po 3 měsících, nebo 2,5 měsíce to dostalo do Austrálie. Klokani, no, to je taková kapitola sama pro sebe. Přes den v pohodě, nevidíte klokana žádnýho, ale večer nesmíte jezdit, protože oni jsou jako králíci, ale chtějí na vás stále skákat jako na auto, takže je to dost nebezpečný, takže vůbec. Tam vás samozřejmě dobře zkontrolujou, takže vám, jak v Austrálii, jak na Novém Zélandu, prostě totálně auto, úplně všechno to neznáte na žádných hranicích, nikde jinde na světě. Tam vás úplně, i když to auto bylo úplně z Vladivostoku vyčištěný, prostě úplně jako kdyby bylo z fabriky, tak tady stejně jsem dostal pokuty a čekal jsem tam asi x dní, než jsem to auto vůbec získal. Jak na Novém Zélandu, tak v Austrálii. Následně dokonce vlastně, když jel Dan Pribán s Trabantem, tak se mě ptal, jak to tam vypadá, tak jsem mu svoje zkušenosti sdílel a říkal jsem, ať se na to dá pozor, tak on tam čekal ještě, myslím, že díl než já potom. Ty klokani, fakt je to nebezpečný, večer v zásadě prostě, ten běží ode mě, ale v drtí většině běží vždycky na vás, jo, takže prostě večer se prostě nesmí jezdit, nebo když jel, tak musíte klidně počkat třeba hodinu, až přijde nějaký velký kamion a za ním pěkně jet. Tady jsem byl v Sydney v celostátním rozhlase, vlastně jsem tam mluvil, potom se mi ohlásili všichni příznivci Škodovky na jižní pole kouly, takže jsem je vlastně navštívil. John Kruger speciálně, který tady byl potom v muzeu vlastně, tak v Melbourne jsem u něj byl několik dní. Tady to je parlament v Canberře vlastně, tam jsem se domluvil s policistama, tam se normálně takhle nesmí, ale mě tam pustili, že tam udělám fotku, protože jsem říkal, že to tam nejdu vyhodit do povětří a tak mě tam pustili před ten parlament. Je to Canberra, vlastně hlavní město, oni se hádali Melbourne a Sydney, tak nakonec Canberra. Tady právě díky tomu rozhlasu a tam nějakým známostem, tak jsem tady v Adelaide vlastně potkal toho kluka, který si přivez Rapida z Anglie, kde pracoval dříve, takže jsme se setkali, tady jeho táta vlastně, jsme se setkali u něj doma. Tady to je John Kruger vpravo, ten založil v roce 83 klub Škoda Tatra Austrálie, když byl po studiích, koupil si první Škodovku, od té doby má všechny možné Škodovky a vede fan klub Škodovky na jižní polokouli. Je to Škodovák s srdcem neskutečný úplně. No, jedete po poušti v Austrálii, zastavíte, tak jsem to nazval mekáč, prostě lička, můžete si dát něco dobrýho. Jo, pak už toho máte trošku dost, tak si tam sednete někam do stínu taky.
Ale ta Austrálie v celku obrovský vzdálenosti, vlastně samá rovina, většinou vlastně samá rovina, no. Tam jsem udělal vlastně vůbec rekord, i jednou jsem tam ujel asi přes tisíc kilometrů za jeden den, což jsem jinak nedával. Tady to je opravdu můj velký cíl Uluru, vlastně střed Austrálie. Má to 12 kilometrů do kolečka, ten kámen je to největší balvan světa, 348 metrů na výšku. Je to prostě střed a říkal jsem si, že sem když dojedu, tak je to dobrý, tak už jako aspoň můžu říct, že jsem někde byl. Taky termitiště jako kolegové, tak z Afriky, tak jsou kolikrát velký jak já, nebo jsem tam viděl i vyšší možná některý. Tady v Austrálii zase klasická roleta, tak jako v Mongolsku. Je to vlastně, to auto tady neskutečně trpí, jo. Tady já jsem musel měnit vlastně u našeče jsem měnil levej, pravej, a protože se mi to, prostě mi nevydržely ty matky vlastně v prostředku, co drží kolo, tak se mi to občas povolilo, jsem to utahoval, ale stejně a se to povolilo pak nakonec, takže jsem ten u našeč musel pak měnit, protože se rozbil tím, že se to prostě povolilo, že ta matka to neudržela jinak. A i Brody, on vám to trošku ujíždí, jakoby, tak to se snažíte srovnat, ale většinou jsem tam ty Brody překonal v té Austrálii. Jinak v Austrálii jsou většinou cesty dobrý, samozřejmě pak, když chcete se někam podívat, nebo jedete přes některé ty území na severu, tak tam občas jsou tam takovýhle cesty prostě někde. Severní teritorium Austrálie je dobrý. Je to jediné místo na světě, co jsem teda takhle jako projel, kromě Německa, kde je... No. Tady to je Sydney, opera v Sydney vlastně. A Harbour Bridge tady vpravo, ten je známý tím, že tam je udělaný z Nateu. Nate jsou vyrobený ve Vítkovicích. Tuším, že 6 milionů československých Nateů je tam. 1932 ten most. Jeli za kulturou k opeře. I jsem byl vevnitř vlastně v té opeře, tak je to hezký, když tam řeknou, že tady hrajou díla Beethovena, Dvořáka a tak. Jsou další nějaký Brod vlastně v té Austrálii. Samozřejmě trpí neskutečně ložiska tímhle s tím, takže potom no. Tady jsem byl odměněn, seznámil jsem se tam vlastně s majitelem obrovského nějakého ranče a ten mě pozval 25. prosince 2014 na vánoční oslavu. Já jsem totiž 24. prosince 2014 jsem spal ve stanu někde u Brodu, který jsem nemohl projet, tak jsem tam čekal do rána, nakonec jsem to pak projel. Tady jsem mi urval v nějakém tom Brodu, někde nějakým kamenu jsem mi urval vejfuk, tak jsem ho 400 km vez takhle za sebou. Protože byl tak nějak zbytečný a hlavně jsem ho neměl jak přivařit, tak jsem pak sehnal asi za dva dny svářeček, který mi ho teda svařil. Bylo tuším 3. ledna 2015 a jsem ho tam namontoval. To je v Brisbane v Austrálii, to je paní slečna Kratochvílová. Ona je už v Austrálii narozená, australská policistka, má tu Octavii a má i tuhle škodovku, tu starou, takže jsem je taky navštívil. A tak jsme si udělali takovouhle společnou fotku tam. Tady to je ještě vlastně Rapita opera v Sydney. Vlastně já jsem tu Austrálii objel ze Sydney do Sydney, jsem vlastně začal v Sydney a takhle jsem udělal nějaký kolečko a opět jsem se vrátil do Sydney potom, kde poté vlastně auto šlo do kontejneru a tady už jsem na Novém Zélandě. Projel jsem škodu, nechtěl jet, ale nakonec mě tam mailově nějak taky přestavě, prostě mě tam pozval jeden člověk, který je původně z Liberecka, jmenuje se Václav Truneček, tak ten mě pozval na Nový Zéland s tím, že teda nějaký dolar se snad najde, tak jsem tam jel. Takhle to vypadalo auto po zásahu té zélandské zprávy, který to auto úplně totálně rozebrali. Takže pak se dotáhlo k tomu panu Trunečkovi, kde mi teda skutečně asi dva dny před jeho domem jsem ho tam spojoval všechno, co tam rozebrali. Ten Nový Zéland je jako pěkný opravdu, ale asi 15 dní jsem strávil skutečně s celníma orgánama Nového Zélandu, abych to auto vůbec dostal a neskutečný trable s tím byly. Tady to je ten hotel,
jak se vlastně natáčely ty filmy, takže je tam možnost přijet, je to asi nejnavštěvovanější taková věc na Zélandě, kam všichni turisti jezdí a je tam neskutečně drahý vstup. Ale tak říkám, když jsem tady, tak se tam podívám. Tady to je u toho Trunečka, ten si tam postavil ze 110, tamhle vzadu si postavil 130. Má tam i tyhle ty Škodovky, jsou jeho taky. Akorát to pak nejdřív mi pomohl, ale padlo špatně, protože já jsem mu vlastně na cestu do Jižní Ameriky, aby tam dal zálohu, protože jsem spěchal pryč. A bohužel on ty peníze potom tomu Špederterovi vůbec nevyplatil a prostě si je nechal pro sebe, takže pomohl, ale potom si prostě to jako vrátil nějakým způsobem a je to jediný člověk, který mě bohužel teda připravil po peníze po cestě, no. Tam to byl Nový Zéland, tady už jsem v Jižní Americe, dostal jsem se tam v den, kdy porazilo Argentínu ve finále mistrovství Evropy ve fotbale, takže v Santiagu umíte si představit jeho Američani, jak to slavili. Tady to jsou ty druhý vodopády, vlastně největší na světě, jsou mnohem větší než Niagara. Tohle je ten Ďáblův stán, se tomu říká, je to ten největší vodopád tam. Je to vlastně naproti Brazílie a já to fotím z Argentíny a tamhle ty stromy vzadu jsou z Brazílie. Oni to je mezi Argentínou a Brazílií, je to na řece Iguazu, která se vlastně asi po kilometru vlévá do řeky Paraná. Vůbec Jižní Amerika. Je kontinent velkých řek, které vlastně tvoří i hranice těch států. Vždycky přejíždíte nějakou řeku. Tenkrát se to takhle nakreslilo, myslím, podle mapy, podle řek. Je to neskutečná podívaná tady u toho bejt. Byl to můj asi největší zážitek vůbec v Jižní Americe, co se týče té přírody. Tak Cataratas Iguazu, Cataratas jsou španělské vodopády. Já jsem mimochodem neuměl ani slovo španělsky, ale od loňského roku jsem se začal učit a teď už jako relativně docela rozumím věcem, protože ono tam se jinak nedomluvíte. Já mám angličtinu hrozně špatnou, ale oni stejně vůbec anglicky nemluvějí. Oni mluví prostě jenom španělsky. Tak asi 98% lidí tam mluví jenom španělsky, takže ono vás to pak jako přinutí nakonec se prostě začít učit a tak jsem začal a vzhledem k tomu, že jsem tam měl i auto rozbitý dvakrát, tak jsem tam i žil u nějakých lidí. Tohle je největší místo, kde jsem byl, je to v 5 kilometrech vlastně, tam je sice napsaný asi 4895, ale pak to změřili 4260. Jsem se tam vyšplhal a shodou okolností, já jsem tam píchnul kolo teda, jo, na tomhle místě. Je to silnice RN40, Ruta Nacionale 40, která spojuje vlastně sever a jih Jižní Ameriky. Stará silnice, něco jako 66 v Severní Americe. Jsem tam vyměnil, tak jsem tam ale píchnul nahoře, takže to bylo opravdu jako silnice taková vůbec neasfaltová. A pak jsem zjistil, že jsem vytvořil český rekord ve výškové vnitř kola, protože nikdo ještě přede mnou asi zřejmě nikde nepíchnul v takový výšce kolo, ale musím říct, že jenom vyměnit to kolo je hrozně náročný tam, protože v těch 5 kilometrech vám prostě chybí vzduch a jenom když jako vytahujete to kolo z toho a dáváte ho tam, tak jako když taháte klavír prostě třeba do druhého patra sám, je to fakt, nemáte vzduch vůbec, no. To je ta roleta, potom když jedete prostě stovky a stovky kilometrů, tak vlastně myslím, že zničíte jakýkoliv auto. Nakonec v Chile jsem byl v servisu nějakým, kde tam byly Toyota Land Cruisery prostě a tak jim tam měnili všechny možné podvozkové věci. Říkali, že prostě akorát to přijde o něco pozdějc, no. Tady to je z Chile vlastně, to je nejsušší pouš světa Atacama, kde na místech nepršelo třeba ani 500 let, někdy se zmiňuje v různých příručkách a fotím nějaké přes 6000 metrů vysoké sopky v Bolívii. Všude vlastně v Jižní Americe je doma Baťa. Nakonec ta brazilská větev tam sídlí v Brazílii, tuším. A tak tam jsou obchody stále. Všude potkáváte prostě Baťa, akorát, že oni říkají Bata. A vlastně, ale nemají povědomí vůbec, že je z Čech. Vlastně jsem to tam musel vysvětlovat. Nebo většinou myslím, že nemají. Tady to video je trošku horší. Se omlouvám za kvalitu. Ale to jsou argentinské Andy vlastně. Tak jsem chtěl trošku přiblížit, jak tam taky jezdíte v těch Andách. Dost často. Jste ve velkých výškách, stále tam jste vlastně, nebo jsem tam jel stále minimálně 2500 metrů, ale spíše to tak 3,5, 4. Zvykne, ale je to dost náročný. Hlavně, když máte cokoliv jako dělat vůbec. Když sedíte v tom autě, tak to ještě jde,
Oni říkají, ale že i když jste třeba sportovec nebo cokoliv, nebo člověk, tak prostě je to úplně jedno, plíce máme stejný a taky proto Brazilci, když přijeli do Bolívie, tak dostali nakládáčku od Bolívíců ve fotbale, protože to prostě neudejchali kluci, no. A takhle tam taky v těch Andách vlastně projíždíte takový různý věci. Jsem si tam namočil víčko rozdělovače, jsem ho trošku možná zničil spíš. Pak mi to dělalo problém, jsem vyměnil na tom autě všechno možný, než jsem zjistil, že to je to víčko, mezi tím už jsem oddělal půl auta. Takhle jedete v úrovni mraku vlastně ve výšce. I v těch 3,5 kilometrech tam rostou, je to zajímavé, tam rostou nějaký palmy tam rostou a přitom je tam i sníh třeba. Ono je to v těch výškách, já jsem taky, tady to třeba vidět, já jsem udělal takovou trochu blbost, protože jsem to nedokázal moc plánovat, takže jsem v Austrálii byl úplně v největším horku v těch pouštích a tady jsem byl zase v zimě, jako jo, jsem projížděl Andama, takže prostě jenom blbost to udělal přesně takhle, že jo, ne obráceně, no, ale jak jsem tu cestu plánoval, tak jsem ji naplánoval, takže jsem, co jsem si naplánoval, tak jsem měl v počítači a mě vykradli auto vlastně asi 3 neděle před cestou, takže mě ukradli ten počítač i všechny možné věci, tak pak už jsem měl tak nějak jakože ne úplně na plánovitě, no. Fakt nejsem cestovatel, opravdu ne. Ale tak nějak jsem se přizpůsobil. No, tak já nevím, no. Přizpůsoboval jsem se té cestě jakoby tak různě, jak to šlo, prostě takový ten klasický český způsob, musím nějak vyjít, že jo, takže jsem se snažil vyjít a nějak jsem to takhle jako stále sunul kubu a posouval jsem se na těch kontinentech. Občas tam byl led nebo něco, že Chile, to velká poušť, opravdu. Tady je sever právě, tuším sever Chile. Je to vlastně, já jsem tady jel mnoho dní vlastně po trase Rally Dakar, vlastně, jo, kde se jede, takže vlastně jsem jel po jejich trase, akorát jsem je tam nezastihl, jsem jel trošku v mezidobí nějakým, ale stále jsem na to narážel, vždycky jsem přijel nějaký hospody, tak tam bylo o Dakaru, vždycky tady byla stanice Dakaru, tady byla etapa Dakaru, takže jsem jel vlastně po jejich cestě, co jede, akorát teda jsem na to nezvolil úplně nejlepší vozidlo asi, no. Tady jsem žil 14 dní a učil jsem se španělsky, protože jsem tam samozřejmě, tam jsem rozbil převodovku, jednou jsem tam rozbil o nějaký kámen, takže jsem si taky nechal posílat vlastně součástky z domova. No a věnoval jsem tady španělštině část v jednom městě Calama. To jsou nejvyšší gejzíry na světě, ty tam kousek taky vlastně v té Atakamě. Byl jsem i vlastně, jak jsem byl v tom na Novém Zélandě, tak tam taky byly gejzíry a ty jsou teda nejvyšší úplně. Bylo tady bylo asi minus 12, bylo to hrozná zima, tam bylo ráno v Andách. Jak mě vykradli ještě na Novém Zélandu auto, tak jsem neměl ani bundu pořádnou. Je to vedle San Pedro de Atacama vlastně v nejsevernějším cípu Chile, nebo skoro nejsevernějším. Kousek odsud se montovaly škodovky, mimochodem ty kombiky, jak jste tady měli tu přednášku v roce 1970, tak se tam montovaly tyhle ty oktávky kombi. Je to největší solný jezero na světě. Je to jako, když si představíte 3 Prahy vedle sebe. Má to 1400 kilometrů, Praha má asi 500 kilometrů. Takže 1400 kilometrů můžete pustit volant, natáčet si video, roztočit to na maximum, jedete kam chcete a nemůžete nic nabourat. Je to úplně neskutečný pocit. Machu Picchu, klasika v Jižní Americe. Šel jsem tam teda 14 kilometrů pěšky, protože ve 4 ráno, protože tam nejde dojet autem. A pak 14 km teda zpátky, ale šel jsem tam v noci těch 14 km a svítil jsem si touhle s tou Nokia. Vlastně já jedu celou cestu bez navigace a bez nějakých velkých těch, takže jsem tam málem v lese, jsem tam někam spadnul jsem z nějakého srázu, ale chtěl jsem tam být za svítání slunce. To je Peru, klasický provoz. Čuník mi nedal přednost, ale naštěstí jsme se teda minuli. Jezdí tam v Peru, jezdí hodně moc tyhle tříkolky, takovýhle. Jezdí to asi v Thajsku a tady, ale tam je to fakt úplně snad nejoblíbenější dopravní prostředek. Tady to video částečně to vypovídá, ale někdy se vám stane, že prostě jich jede prostě mraky okolo vás, ze všech stran, zleva zprava. Já jsem samozřejmě, jak jedu sám, tak mám dost velkou nevýhodu, protože prostě jako natáčet, řídit, jako neustále porušuju předpisy samozřejmě tímhle svým způsobem.
ale abych přiblížil tu svoji cestu, tak jsem to prostě občas musel takhle risknout. V Jižní Americe je hezký to, že já jsem tam za tuším 10 000 kilometrů, nebo kolik jsem tam projel, tak jsem tam nepotkal, nebo 12 možná v Jižní Americe, nepotkal jsem tam jedinýho policistu, který by měřil rychlost. Nikoho, vůbec, nikdy. Akorát vás samozřejmě stavějí, že z toho stále si chtějí s vámi povídat, takže pak už jsem jenom říkal ve španělštině, že nerozumím česky, teda nerozumím španělsky, a protože oni se vás vždycky začnou ptát jako na takové věci, stále, co dělá vaše rodina, co dělá váš bratr, vaše maminka, co prostě všichni možný příbuzní a tak. A jednou, dvakrát to jde, třikrát, ale pak prostě už po 50. už nevíte, co máte říkat, tak prostě nerozumím. A jsem se snažil vždycky nějak zbavit těch lidí. No. A pak si občas takhle zastavíte někdy a jdete se prostě vykoupat, protože je to občas šílená ta cesta. Ono se to zdá jako dovolená, ale ono to není dovolená. Jo? Tady kolegové zmínili, že měli dovolenou, nebo já nevím. Nemyslím si, že to je dovolená, je to prostě šílený ta cesta. Je to takový, že pak v jednom, když jste vlastně, tak nevíte kolikrát, jestli máte hlídat to auto, nebo opravovat, nebo dělat, soustředit se na navigaci, prostě tu cestu nějak zvládat. Je to takový, v jednom je to fakt docela náročný, no, asi to nikomu nedoporučuju. Tady takhle vařejí vlastně okolo cesty, tak je to dobrý, že občas nemusíte jakoby si připravovat jenom sám, ale dá se i občas někdy něco koupit. Tady jsem scháněl malý autíčko, jsem chtěl malý policejní autíčko koupit suvenýr, tak jsem zašel na jednu policejní stanici. Náčelník mě dal dvojčlenou hlídku, která mě vozila asi 2 hodiny po tom městě tím autem. Zastavila několikrát provoz na majáky, abych si vyfotil tohle nebo tu támhleto. Takže ke mně byly docela fajn. Tady jsem musel vzít stopařky, teda prostě stopovali. Neměl jsem jinou možnost, tak jsem je prostě musel vzít. No. Autíčko jsme teda nenašli teda s těma policistama, když jsme teda jezdili přes všechny možné policejní obchody. Dvakrát jsem pak nakonec musel vyndat motor, protože jsem tankoval asi třikrát na začátku Peru. Jsem tankoval benzín, který měl začít asi 80 oktanů, ale on tam byl tak 72. Prostě jednoduše jsem svojí školáckou chybou, když jsem možná mohl přes těch trošku zlepšit, tak jsem ho zničil. Zničil jsem tam kroužky vlastně. Dokonce jsem našel i písty nějaký. Jsem tam našel z Hyundai kroužky, neskutečný. Spojil jsem Škodovku s Hyundaiem, prostě nemůžu o tom vůbec mluvit tady. A ujel jsem na to asi 800 kilometrů, jo. Ale pak se to stejně ještě jednou rozpadlo a pak už jsem to vzdal. Porušil jsem tam vlastně předpisy, že jsem v Peru, zůstal tím pádem o 12 dní díl. A i když jsem byl do Ekvádoru, z Peru jsem se zbavil, tak jsem se tam musel asi po 30 kilometrech vrátit, protože Ekvádorci mě poslali kvůli nějakým papírům ještě na peruánskou hranici. No a bohužel Peruánci si všimli, že jsem byl v tom Peru asi o 12 dní díl, protože mají tu hranici společnou. No a tak mi prostě řekli, že mě auto konfiskujou. To se stalo vlastně v prosinci 2015. Já jsem říkal, nějaká pokuta nebo něco, ne, konfiskace vozidla, my máme takovýhle zákony. Takže mě auto zkonfiskovali, takže samozřejmě jsem tam bydlel asi 3 dny, teda nejdřív na tom hraničním přechodě na lavičce, protože oni mě prostě vzali všechny věci, auto, zabavili ho tam a už mě z toho nic nedali. Pak po 2 dnech mě z toho teda jsem protestoval, že bych chtěl kartáček na zuby, takový ty věci, vlastně jsem se spojil s ambasádou v Limě, tak mě tam pomohli hodně taky vlastně naši představitelé, no a takže mě z toho dali mě z toho baťužek nějaký věci základní, no a strávil jsem tam skoro vlastně, já nevím, asi měsíc a půl mezi Peru a Ekvádorem, tak jsem tam tak různě jezdil, spíš jsem chtěl trávit čas v tom Ekvádoru, protože jsem toho Peru, za prvé jsem ho celý projel a za druhý už jsem toho měl fakt dost, protože jak mi tam sebrali to auto, tak jsem nějak najednou začal Peruánce nepříliš. I když za to samozřejmě ty lidi nemůžou, ale prostě ten stát vytváří nějaký zákony a ty zákony jsou prostě takový, že vytvoří něco a vlastně spadnul nějakého zákonu, kde oni vlastně bojují proti nějakým překupníkům aut a podobně a vlastně mě nachytali tam, že teda mě dali do téhle množiny.
všichni mi řekli, že je to úplně v pohodě, že prostě mi to určitě vrátí, že to přece jsem nic neudělal skoro, ale oni vůbec nemůžou o ničem rozhodnout, protože všichni dřív tam brali úplatky asi hodně, tak udělali nějaký tam nařízení, že vlastně ani ten vedoucí celního úřadu, ani té celní správy nějakého toho kraje nemůže rozhodnout. Takže situace je taková, že jsem udělal nějaké dvě odvolání jsem vytvořil, dokonce i to jedno odvolání mi tam dokonce i ty celníci sami jako pomohli jakoby vytvořit tam v kanceláři vlastně sami proti sobě de facto. Poslali jsme to někam do Limy, ono to tam šlo asi 3 dny prostě, já nevím, jestli na blbou to tam posílali, neskutečný, teda ten proces trval asi 3 měsíce nakonec, až vlastně koncem března řekli, že můžu podat ještě jedno odvolání, ale to musí podat jedině peruánský právník. Takže našel se právník v Peru, nějaký pan Mario, teda, který vytvořil odvolání třetí. To se podalo 1. dubna 2016 na apríla. A právník sdělil, že odvolací lhuta, nebo respektive lhuta na vyřízení mé žádosti o odvolání je v jejich zemi 9 měsíců. Takže od 1. dubna mě běží 9 měsíců, kdy tedy by se měli vlastně někdy do prosince vyjádřit. Já jsem nelenil, ještě jsem zjistil, že v Peru byly prezidentské volby, takže jsem ještě vlastně nechal vytvořit, vlastně s pomocí známých jsem nechal vytvořit teda nějaké ve španělštině vytvořené odvolání, respektive žádost o prezidentskou milost, kde teda byla vlastně doručena ta žádost prostřednictvím Českého ministerstva zahraničních věcí, respektive našeho velvyslanectví v Limě byla doručena do prezidentské kanceláře v Peru. A takže vlastně teď mám dvě takové cesty, po kterých bych to auto mohl získat teoreticky zpátky. Nehodlo teda trávit rok čekáním na to, až se vyjádří. Takže, jak říkám, jsem na cestě, ale prostě auto mám zaparkované momentálně v Peru, mezi Peru a Ekvádorem. Takže to je asi k mojí cestě, co jsem tady v té největší krátkosti stačil vytvořit, jinak opravdu ta přednáška by byla tak o 2-3 hodiny víc a ten čas tady prostě není. Takže slyšeli jste dva krásné, zajímavé příběhy. Na jedné straně Octavia z konce 60. let, na druhé straně Rapid z let 80. Vždycky, když někam pojedete, pro jistotu si to pořádně naplánujte. A pokud máte dotazy, jsou vám cestující k dispozici. Moje kolegyně a kolega z archivu mají mikrofony, čili pokud uvidíme někde nějakou zdviženou ruku. Tak přeci jenom. Dobrý večer. Michale, prosím tě, jak dopadla teda ta oktávka? Kde skončila? Proč jsou tady jenom dveře? Můžeme poprosit o zvuk? Haló, slyšíme se? Takže oktávka vstoupila do autového nebe. Bohužel přijela ve stavu, kdy se to neslučovalo s adekvátním životem takového auta, takže jsme oktávku odstrojili. Všechno, co jsme mohli, tak určitě se bude montovat na nový auto, který časem třeba asi jednou bude. Vyslovili jsme myšlenku taky cesty kolem světa. Tady jsem viděl jedno pěkný, který by se hodilo. Ne, koukáte špatně. Je teda má blbou barvu, ale jinak je fantastický. Takže oktávka už není, jsou z ní artefakty, které čekají na svůj remontáž do nějakého nového expedičního auta. Nějaký další dotaz? Nezdá se. Takže já vám děkuji za pozornost a ještě dodám, že nejenom dávno lidi hodně cestovali, lidi nedávno cestovali,
před nějakými 15 lety vyrazila na cestu jedna Octavie kolem světa, nedávno se vrátila jiná Octavie kolem světa, takže Octavia a její expedice zvaná Big Trip, auto stojí zrovna teď před muzeem a předpokládáme, že v příštím roce by se dala udělat nějaká přednáška na podobné téma cestování s novými vozy. No a teď pozvání na poslední přednášku z letošního cyklu 6. prosince, pokud budete mít zájem dozvědět se něco o historii české rally a o závodění na vozech Škoda. Rádi vás tady opět uvítáme. Děkuju za pozornost, přeju vám krásný večer.